Nice, nice, really beautiful. Ty vole, dobře, dobře jsme tam vykosili, 2-3. Ok, musím si jít najít něco jiného, protože mi to tady ty dementi všechno vybrali. Ty tak super, mám celý equip. Všechno jedničkový, akorát nemám zbraň, ale zbraň. Takže AKM-ko a co to je, M4 nebo M16? Já pořád neznám ty názvy. Jsem se hádal teďka nedávno. Tak, tohle je dokonalý. Já už mám svou kombinaci. Včera jsem nahrál úplně skvělý video. Dneska, že ho jako připravím, že... Takže počkat, vlastně tohle video, na který se díváte, by mělo vyjít ve středu. Takže dneska je prostě nějaký den. No a já jsem včera nahrál video, super, dotáhnul jsem to prostě, samozřejmě klasika, můj squad celý zemřel, jo, ok, nevadí. No a vyhrál jsem to, chicken dinner, easy kuře jako prase, no, ke konci jsem myslel, že už to nezvládnu, ale vysypal jsem je všechny. Bylo to fakt super a už jsem se těšil, říkám, jo, super, tak dneska to jenom nějak jako postříhám, super, že jo, a už mám hotový video na středu a budu se moc připravovat vlastně videa na další, vlastně další videa, protože to jsem vám ještě neřekl. Teďka vlastně odjíždím na 2 týdny do Itálie za prací. Takže potřebuju nahrát videa dopředu a připravit je vám tady, abyste se měli na co koukat, jo, klasika. No ale co se nestalo, dneska jako už jsem tam přijel, že jo. No a kam tady vyprávím docela zdlouhavě, ale já nevím, jak jinak vám to všechno říct. Tady vůbec nesoustředím na hru. No, takže znova. Dneska ráno jsem byl u doktorky, prej mám vysoký tlak, tak mám teďka na levý ruce, jestli víte, jak když si vaše babička měří tlak, tak je ten návlek, jak vám to stáhne chvíli ruku, to trochu vrní, ono vám to řekne, jaký máte tlak. No, tak to mám teďka na ruce, že jo, mám to sledování na 24 hodin, já jsem docela mladý. A pan doktor říkal, no, to aby jsme zjistili, jestli jako to, jestli... Musíme nasadit nějaký léky, tak na 24 hodin dostanete tlakový holter. 24 hodiny, jo? No tak jsem přijel tam od toho doktora, mám to na ruce, trošku mě to škrtí. Špatně se mi s tím hraje, jo? A už jsem si tady sednul počítači, že jo, vem si mobil, že to jako půjdu stříhat, tak přetáhnu to z nahrávací aplikace, říkám pohodička, tyjo, super, dobrý, no a tak jako se na to dívám, říkám, tyjo, proč se neslyším? No a ono se mi totiž, včera jsem si aktualizoval aplikaci a vypnulo se mi nahrávání mikrofonu, takže zase byl jenom obraz bez zvuku, no a to vám nemůžu samozřejmě dát, protože to by vás nebavilo, vy mě chcete slyšet, vás zajímá moje osobnost, proto se na to díváte, nedíváte se na to kvůli té hře. Kdybyste chtěli, tak se tu hru můžete v klidu zahrát s kamarádama, že jo, na mobilu. Když se na to díváte kvůli mě, že vás to baví. Teda jenom pár lidí, samozřejmě ty zhlídnutí jsou skoro nulový, dělám to, protože mě to baví. A tak, ale tohle mě teda trochu naštvalo, protože úplně, hej, vážně? Vážně se mi tohle stalo? No, takže to je celý můj příběh o tom, jak se mi krásně podařilo posadat skvělou epizodu. Měl jsem tam superový věci, hrál jsem to s AKM-kem, s tady to já normálně nehraju, teď ho mám, ale... Sorry. Normálně ho nehraju. Takže AKM-ko jsem měl jako zbraň na blízko a na dálku moje oblíbený SKS-ko. Měl jsem 4-skový skop a na AKM-ku, na útoční pušce, jsem měl tlumič. O, je to úplně na hovno, takže jsem to smazal, nebudu vám to sem dávat, nechci to sem dávat. Nechci, abyste se dívali prostě jenom na hru, už tady bylo, že jste prostě seděli, čuměli. Je ok, no to je dobrý, až tam nějaký blbec hraje hru, ale vůbec nám k tomu nic neříká, tak jsem to musel smazat. A dost mě to mrzelo, mohl to být pěkný díl, třeba by se vám to i líbilo, no. Nazdár. Lajdáku, tref to, oh yeah, god damn. Nice. Že prostě šereně nevyplatí. Nice. Díky. Teď nevím, jestli to byl bot nebo vážně hráč. Nevím. Ups.
Zelený je mrtvej. Tyba, tady jich je. Pičusky. Beru čáru. Modrý mě asi zachránil. Dobře ty, dobře, kámo. Potřebuji munici a equip zase. Ale tady ho sundal. Tyjo, ten modrý si to dává jako prase. O, děkuji. O, no to ne. Zase tlumič, ježi, díky bože. Čau, kámo. Díky za záchranu. Jsem zvědavý, jestli to přežiju. Dobře. Krása, ty jsi to dává, šéfe. Dobrý. Super munice, pánvička, smoke. Jsou samý užitečný věci. Enemy ahead! Jupi! Dobrý, čtvrtý kill. Ale cápek tady vedle mě se to hodně dává. Tak jo, dám. Nice, really beautiful. Ty vole, dobře jsme tam vykosili, 2-3. Lidi, tahle hra se mi líbila. Pokud se vám taky líbila, dejte palec nahoru, budu za to hodně rád a vidíme se zase za pár dnů. Čís, lidi.